Ahoj všichni, vítám vás u dnešního videa. V tom se společně podíváme na tu pěknou výroční verzi pistole SP01 Shadow. Jdeme na to. Věřím, že jste zaregistrovali tu edici, proč vlastně ji tady máme, proč vlastně česká zbrojovka něco takového udělalo. Jedná se o 85. výročí založení právě zbrojovky v Uherském Brodě. Proč to nastalo? V roce 1936 byla taková motivace zkrátka odsunout veškerý ten průmysl, který je důležitý pro obranu státu, ze západu na východ. Důvod byl naprosto jasný, případná válka s Německem, kdy už vlastně v tom 36. bylo tak nějak jasný, že se něco s prominutím pokazí, možná bych to řekl asi jinak, takže vlastně odsouvali všechno směrem na východ, aby tak vlastně se nezbavili nebo aby nepřišli v případě konfliktu o vlastně ty důležité věci, jako byla právě česká zbrojovka nebo respektive ten zbrojní průmysl, kompletně celý, vyráběli se tam od kulometů do letadel přes palný zbraně, ruční a tak dále. Potom si někdy můžeme trošku víc povědět. Dneska se tím nebudeme úplně dlouho zdržovat. Nicméně samozřejmě dopadlo to, jak to dopadlo, takže ne, že by to bylo k ničemu, ale ve výsledku jakoby nám to úplně moc nepomohlo. Ono se vlastně začalo stavět v létě 1936 a na začátku roku 1937 už byla část hotová, takže se mohlo začít vyrábět. Je asi jasný, že to vzniklo a ve výsledku to postoupilo tam, kam to postoupilo dneska. Nicméně už v 50. letech bylo naprosto jasný, že česká zbrojovka bude velice důležitá pro ozbrojené složky český, ale samozřejmě i civilní střelce, jako jsme my a tak dál. Vznikly tady skvělý modely, jako je vzor 58, jako je vzor 61 Scorpion, samozřejmě spousta skvělých pistolí, časová 75 a postupně i další modely. Potom v roce 92 se z toho vlastně stala akciovka a v roce 2006 tam přišly už ty nové modely, právě i, myslím si, že v roce 2006 vyšel právě SP01 Shadow, ten model, který momentálně držím v ruce. No a k tomu výročí vlastně udělali dvě zbraně, udělali jak Shadowku jedničku, tedy SP01 Shadow v této úpravě, tak udělali, tady je za mnou vidět, tu kulovnici. Ta za mě není až tak zajímavá a právě proto se podíváme dneska na tu pistoli. Standardně jedná se o úplně normální 75 jako takovou, SP01 Shadow, nic bychom tady vnitřně nenašli změněného. Jediná věc, jsou tady vlastně tyhle mosazný, zlatý střenky a samozřejmě ta spoušť jako taková a je vyrobených jenom 2000 kusů, takže vepředu máte ještě napsaný, že to je limited edition, tedy taková limitovaná edice. Jinak vlastně všechno na tyhle pistoli zůstalo stejný. Musím říct, že ten zlatý vzhled se k ní poměrně hodí, je to taková, vznikla z toho maličko z mě taková gangsterská pistole, tou zlatou jako takovou, ale je to pěkný kousek, jestli už máte doma třeba verzi Tobruk nebo jiný výroční pistole, který česká zbrojovka udělala, tak je to takový pěkný, můžete si k tomu tu pistole dát. Mimochodem, samozřejmě, jak tady ta pistole, tak ta, co mi leží tamhle, tak je kompletně vyčištěná, zkontrolovaná, že je v bezpečném stavu. Nedovolil bych si tady máchat nabitou nebo neskontrolovanou zbraní, však mě znáte, vždycky jsem to na všech videích dělal. Tak, pojďme si říct nějaký základní údaje, nějaký základní informace, jelikož ty nás tady budou určitě zajímat. Nebudeme si dneska představovat tu pistolu úplně do detailu, chtěl jsem vám jenom ukázat vlastně v těch pěkných tónech, které tady vznikly tou úpravou. Výška zbraně je 15 cm, tloušťka zhruba 4 cm a délka je potom 21 cm. Máme tady krásnou hlaveň, která má 120 mm, 12 cm, tedy nějakých něco kolem 5 palců. Samozřejmě SADA je spouštěvý mechanismus, máme tady možnost zajištění zbraně, pokud je natažená v nataženém stavu. Máme tady pěkný záchyt závěru a samozřejmě i zvětšenou zádržku toho zásobníku. Tato zbraň je dělaná spolu se střelcema, který vlastně se na ní podíleli, samozřejmě i s různými ozbrojenými složkami a tak dál. Byla to taková první česká pistole, která právě sloužila k té sportovní střelbě a určitě víte, že ať už Shadow 1 nebo samozřejmě i Shadow 2, tak oba dva modely se perfektně povedly a jsou velice oblíbený právě v těch kategoriích IPSC, nějaký další střelby a tak dále. Co mě poměrně zaujalo, jsou samozřejmě ty zlaté střenky. Mimochodem byla tady změněna ergonomie, takže už nemáme klasický takový ty rýžové střenky, které tam byly. Máme tyhle zlatý nebo mosazný a mají vlastně úplně stejnou ergonomii, jako to je u Shadow 2. Takže
Líbí se mi, že to tady tomu dodal takový ten moderní vzhled. Co se týče úpravy té spouště, tak spouště upravená DLCčkem, což je paráda, jelikož samozřejmě budete na to furt šmatlat, furt s tím budete něco dělat, furt budete spouštět, tak kdyby tam byla nějaká obyčejná povrchovka, co za chvilku začne omatlávat, ale věřím, že to DLCčko na tom vydrží opravdu velmi dlouho. No a zlatý máte samozřejmě i tu bodku zásobníků. Mimochodem dostanete k tomu 2 zásobníky a základní čištění, tak jak to je u té SP1, u toho Shadowa, tak nějak zvykem. Co mě trošku překvapilo, je zvýšená cena. Dostali jsme se z nějakých 26 000 na 35 000, což už je docela dost. Vlastně dostáváme se na cenu Shadow 2, která v těch střeleckých schopnostech je trošku lepší. Nicméně samozřejmě u téhle pistole nejde o to vzít ji a hnedka ji začít trasovat na střelnici, ale jde o to si ji někde uchovat, jelikož to je limitka, celý to tak nějak vypadá pěkně. Maličko mě překvapil popisek u vlastně detailu produktu české zbrojovky, kde říkají, že je to nejlepší rozloučení s tím modelem, vlastně, jaký by mohlo být. Tak nějak to tam je formulovaný. To by znamenalo, že ten model vlastně bude postupem času končit. Ono to je víceméně jasný, protože Shadow 2 už je na trhu nějaký ten pátek a můžeme tady čekat spíš Shadow 3, než to, že by udržovali i ten model. Takže očekávejme, že postupem času se tyhle modely postupně vytratí z té produkce, ale samozřejmě bude jich spousta ještě furt na krámech. A tyhle pistole, i když koupíte 5letou střílenou pistoli, tak je to furt velice dobrá zbraň, takže se vůbec nemusíte bát, že by si s tím mělo něco být. Co ale je tak nějak už jasný, takže ten model, vlastně ty kulovnice takový, jaký jsou, tak postupně budou končit a bude nahrazovat úplně nový model. Na ten se popravdě docela těším, takže uvidíme, co nám česká zbrojovka přinese. Přátelé, děkuji moc za vaši pozornost. Dneska jsme se tady podívali na ten anniversary neboli výroční model, který česká zbrojovka udělala k 85 letům výročí založení české zbrojovky v Uherském Brodě. A děkuji ještě jednou za vaši pozornost. Mějte se krásně, budu se na vás těšit někdy příště. Takže ahoj.